Nebojte, vůbec jsem na vás nezapomněl, milovníci mýho milovaného Survivoru. Pokoušel jsem to dát celý dohromady, takže dneska 15.45, jakkoliv je před turnajem a je to šílenství, tak si to prostě zrikápnem první dvě epizody. Zatím bez toho, kdo opustil ostrov, protože prostě je to těžký se mnou se časově domluvit, ale to doženeme následně, takže na Yes TV, na Hero Hero vás čeká plná verze. Já, Kundosaki, 15.45 a budeme se bavit o tom, co nás baví, nebaví, jaký to bylo a něco ze zákulisí. Buďte tam. Máme, musím říct, za sebou neuvěřitelných 24 hodin od začal to tady v tom sále a vlastně před sálí po zrušený zápas tamhleten až po zrušený zápas Roušela a teď už je rozlosováno a už dokonce vím, jaký zápasy budou v Edenu, jaký budou v Bratislavě. Rony bude v Bratislavě, to můžu říct rovnou. Fantasticky, děkujeme moc, zase znovu, užil jsem si to brutálně a prostě Ostrava nikdy jakoby nesklame, fanoušci, kterou nikdy nesklamou, kvůli tomu to přesně stojí za to dělat, je to skutečná evropská MMA Champions League, tyhle ty jako zápasy. No a za dvě hodinky vyrážíme na Survivor. Spoustu zážitků, děkuju za ně. Tak jo, děkuju Mototechně zase za zážitek zřízení auta, ale tady to stačilo, víc už si to nepustím, takže díky za tuhle spolupráci a vracím se ke svému hrůzostrašnému autu na terminálu v Katovicích. Nice to have. All together, a proto všichni společně. Yeah!